Kulíšek.cz a dneska jsme na serveru Midekon a zahrajeme si hru se jménem Get Down. A dnes tu nejsem sám, mám tu svého hosta Standardmana. Standard lidi. A dneska tak si zahrajeme teda, jak už jsem říkal, Get Downy. Ti, kdo to neznají. Tady počkat, asi bych tam mohl kliknout. Tady a počkat, začínají vůbec nějaký. Můžete zatím vysvětlit? Jo. Počkat, já jenom se odpojím. Tak můžeš vysvětlovat. Takže Get Downy jde o to, dostat se jako první a zebrat jakože přitom i coiny. Tady na tomto serveru jsou iron bloky, diamond bloky a emerald bloky. Iron bloky dávají mezi tak 0 až 50, někdy můžou dát až i 60. Diamond bloky tak dávají mezi 50 a 100, můžou i dát 110. A pak nejvíc dávají emerald bloky, to je nad 100 až mezi 200. Tak, a taky když se dostaneš dolů, tak dostáváš 300. Pak jsou 3 mapy a po 3 mapách se dostává je PvPčko. Tady na tomto serveru je zákaz týmování, takže vytýmujeme. Hele, tak vyber mapu. Já jsem vybral Christmas a vypadá to, že to asi vyhraje. Ty jsi vybral jakou? Já jdu na Shroom. Shroom. Já ti řeknu 3 mý nejlepší mapy. Pac-Man, Christmas a Forest. To jsou mý 3 nejlepší. Pro mě je dobrá ta Christmas, protože nevím, mě to... To je právě u Forestu. Forest má nejlepší, protože u Forestu tak mám najít 2 emeraldy hnedka pod sebou. Kámo, já jsem vyskočil skoro až na ten strom v parkouru. No, tak a teďka začíná ta vtipná část. Jo a ještě jsem zapomněl dodat, může se zazvat. Ano. A já už mám, jestli si ne, já padám. Standard, dropnul jsem to, ale mám docela dost coinů. Jo, teď se, nevím jestli, neviděl jsi mě teďka? Ne, kámo, ale to zjel teďka v můj kill, no. Já normálně zgebl, předtím než jsem zgebl, tak jsem ještě volku do týpka, on taky zgebl. Jo, teď jsem tě viděl. Ne, jo, já žiju. Tady mi týpek bere. Kámo, já jsem tak blbej na tohle, mně to nejde normálně tahle minihra. Já nevím, kdo tuhle minihru zaklel, ale já to neumím prostě. Marvex, jako... Co? Marvex, se mu jde. Jo, tomu jde, ale... No, hele, ty víš, jak se já dokážu stekat v... Ne! Sakra. Hej, ale ještě se nikoho nezhodil a chystám se tady na nějakýho Gugi. Jo, kámo, zhodil jsem někoho, kdo měl 500 coinů. Pamatuješ na krtka? Co? Jo, na krtka. To když jsme hráli to... Au, tady do mě někdo mlátí. Spadni. Já jsem spadnul, to si já srandu. Ale dostal jsem 40 coinů do plusu. Nevím, jak se to povedlo, asi spadl. Kolik máš coinů? A já mám 338. Já mám taky kolik. Kámo, Marvex, ne! Já mohu zhodit Marvexe. Co? Tady jsem viděl to Marvexe. Jo, Forest! Ten diamond byl můj, kámo, to jsi myslel. Tak jo, teď se dostal ty emeraldy. Uměte sraby. Standard, ty seš tamhle, dívej, mávám na tebe. Já teďka skáču pro emeraldy. Já skáču po ten lehčí. Teď jsem někoho úplně rektnul. Já si taky skáču pro emerald. Ale vypadá... Hej, ale vypadá... Tady týpek normálně chtěl skočit na blok, na který skáče tak 100 lidí a on skočil tak půl metra od něj. Kámo, vidím tebe a ten emerald je můj pre a ten emerald musíš takto. Koukaj. Ne. Tak. Počkej, tak já se jdu
Já jsem dobrý. Sorry. Já jsem ale dostal 40 coinů plus. Takže díky. Není zač, a pak dostanu 180. Kámo, tady normálně týpek přišel. Ne, já jsem zase spadnul. Kámo, tady má týpek neknopek, no knopek, on je tu má, týpek mi helpnout. Já nemůžu, já mám nouzi a jsem zastavený totálně. Vidíš, spadl. A já taky. Hej, s tou nouziou. Mám ten emerald. Jo, tak mi koupíš kaťata. Ale tak, kaťata. Všichni mají rádi kaťata. Pojďte s náma mít kaťata. Mám 60 coinů. Kámo, já mám jenom 400. To budu mít zase jenom diameč jako v každé hře. Hele, hlavní je mít dobrý meč. Já si asi koupím hodně levelů a koupím si železnej a chainový armor nejspíš. Já ti nechci po tobě slyšet jednu věc. Díváš se do chatu? Co? Díváš se do chatu? Ne. Hej, já teďka vůbec nemůžu. Hej, kámo! Tak ten týpek mě fakt dobře obelhal. Počkej, tak jo, teďka se budu dívat. Jak prostě čekáš, jak čeká, že tam uvidím, jak jsem ho zabil. Kámo, teď jsem tě viděl! Já tebe tak! Hej, ten Farplay má podle cheaty. Už to podruhé dokončil. Hele, myslí si to, ale já si to nemyslím. Hele, Aqua. Hej, tuhle jsme snad ani nehráli ještě. To je si ne Aqua. Aqua se... Jump boost! Si už jsem hrál, jo. Kámo, já skočím a myslel jsem, že dostanu regeneration, ale já místo toho chcípnu. Vidím emerald. Můj emerald. Nikdo mi nečorne můj emerald. Heal. Tyjo, kámo, takový 6 nemáš, co? Dvakrát po sobě získat slowness. Wow. Na to ti řeknu jediné. Wow. Kámo, ty ten slowness skončil. Kámo, já jsem chcípnul na emeraldu, ale vím jak kudma k němu. Nejspíš. Kámo, já na to dlabu, tam byl další lucky block a bez jak by z něj byl zase slowness, který mám zase smůle. Kurde, slowness. Hej, viděl svůj vysloužen... Kámo, Parchant mi tady sebral emeralda. Tak to ne, kámo. Nepal, prosím, nepal. Díky, že to nebyl pol, ale neuzala taky docela super, co? Kámo, někdo tady ke mně chtěl skočit. A umřel. Kámo, já na to dlabu Farplay je zase první. Kámo, já jsem úplně lemrák na tohle. Já to neumím. Kámo. Hej, když tak se nedívejte na to. A nebo mi můžete do toho k videu spočítat, kolikrát jsem zemřel, aby jsme viděli, jak se na tom průměrně. Ale Kuličku, řeknu ti to takto. U kterého myslíš, že by to bylo? Kámo, hej, já jsem u mě nebo u tebe? Já nevím. Hej, ty budeš asi lepší. Navíc ty máš aj víc. Hej, mám to hrát na sraba, že by jsem si koupil luk. Nevím, ale já jsem full damage. Hej jo, já to budu hrát na sraba asi. Jako co jinýho. Sharpness 2, jo, Sharpness 2 beru. Tak, teďka potřebuji koupit levely. Když máš 45, tak to si koupím. Kámo, mám 3 levely. A to se vyplatí. Já mám 8 levelů a asi budu enchantovat armor. Co mi padne na luk? Síla a síla. No tak to... Já nechci moc sílu. To si enchantnu na jedničku, to... Kámo, na jedničku si enchantnu armor. A ten luk si enchantnu. Kámo, teď chceš vědět, co mi spadlo na helmu. Co? Aqua Infinity. Hej, ale je to dobrý, musíme zabít, jmenuje se... Gad. Kuličku, tady toto tě obviduju. Ty pořád hledáš nějakého týpka, který má horší věci než my. Ale tak koukej tamhle, on má jenom čepičku. Máš meč? Hele, začíná. Jak jen kejve.
Hej, ale já mám aspoň nějaký armor, tak... Ale zase mám špatný luk a nemám jídlo. Hej, standardmene, máš jídlo? Jo, na tablet a 2 zlatý. Jo, farplay. Hej, má, kýve, že má. Co má za meč? On má diameč. Zabijem ho. Tak jo. Chceš diameč? Kuličko, chceš diameč? Ale chápeš, že to tady nepadá. Počkej, možná jdu k tobě. Jo, jdu k tobě. Jsem za tebou, ty jdeš, jo, já jsem za tebou. Jak hele, já? Gat se pere. Čekej, střelím. Kámo, tady má normálně týpek. Jo, sorry, já jsem tě trefil. To je jedno, já healuju. Hej, co křeček? Dobrý, že? Samec nebo samička? Samice. Pořádná. Pojď mi helpnout! Pomůžu. Pomoc! Aaaa! Já tady jdu. Ale chápeš, že já umřu ještě víc. Pomoc. Po tobě jdou 2 týpci. Hej kámo, ten můj tati normálně zachránil. Nestřej po Vojtovi, můj tati zachránil. Jo, takže potom co hoří? Sorry. Jo, jdu zabít Fajra. Kdo tady po mně střelí další? Ten nahoře. Au. Kámo, Vojta tě jde zabít. To máš. Dáme ještě jednu. Kvak. Vyhráli jsme. Hele, já ti nevím. Hele, jestli to budeš Hele, stříhat. nebudu. Ach jo, měl jsi tam dát 100 prostě střih. Když jsme tam zemřeli a dá tam prostě... Hej, počkej, dáme Lucky Wars. Jo, hej kámo, a škoda, že to nebudeš stříhat. Tam by se prostě hodilo prostě se stříhat to, jak nás tam vyzabíjeli a dát tam přesto černou ikonku a tam bylo napsáno, vyhráli jsme. Hej, tak seš tady? Jo, tak dívej, tak pojď za mnou. Houses. Skoč tam. Jsem tu a... Nehrajeme spolu. No, tak se odpoj, já jsem tady s jedním chlápkem. Kurde, já pořád hraju Houses. Vy hrajete jakou mapu? Vy hrajete Steep? Jo, čau. Jo. Ale... já nevím, jak dlouho tohle asi bude trvat, tohle video, ale... Vím, že možná do večera by to mohlo být to... Hele, tady toto video není zaobíráno jen prostě na tu stejnou minihru. Toto video je jen prostě, aby jsme vám ukázali server Minecon. Když tak IPinu budete mít to pod videem, pokud tam Martinez, pokud tam Krušek dá. Nedám. Vyhledejte si stránky Mineconu a tam to bude určitě. Kámo, já jsem teďka trošičku lagnul v listí. Je, mrtvé. Počkej, sakra. Je, dvířka. Zavřu dvířka. No tam je .cz nebo .com. Jak to mám vědět? .cc. Asi ne, kámo. I když jako možná by to mohlo být. Já chci tam. Chci sem. Stando, zkouším se dostat všelijak nahoru, ale on prostě ten půl blok neskočí. Napíšeš pozdravej do videa, kámo. Napíšeš pozdravej do videa. Hele, mně se nechce psát jakoby to. Je tam EU, pardon. Pardon, moje chyba, je tam EU. Jo, je tam EU? Ano. Místo CZ tam je EU.
Já jsem si to myslel tak trošičku, ale jako nic. Nic proti tobě, jo. Kámo, mám nejlepší čepici. Jakou? Víš, jaká mi padla? No. To, kámo, mám koženou. Sakra, nepadej. Kámo, já Mám koženou, ale kámo, Luxila 5, bezedný toulec, odhození 2. Power 5, paní 2, kolem 1, Infinity 1. Taky pán to. Taky mám takovej. Je to kámo, taky Power 5. Netopír, dobrý. Kámo, já mám domeček z toho. Mně se udělal domeček z... diakalhoty. Já končím. Ne, já mám štěňátka. To jsme teda všichni rádi. Jo, mám enderperlu. Hele kámo, já mám asi tak už 3 enderperly. Super, takže... už mám aspoň full armor. Jo, hele, když jsi to řekl, tak jsem si zrovna nasazoval chestplate, který mi chyběl. Hele, jsme vedle sebe, kámo. Jo, fakt? Fakt? Mám to special zlatý jabko. Nějaký ostrov. A nevím, proč mi tady hoří ten. Hele, kámo, nemáš jeden šíp. Mám jich 8, mám jich 7 navíc, jestli chceš. Jo, tak mi jeden hoď. To je můj čaklíko, tak ho nezabij. Jo, a tam máš jako druhýho, nebo to je můj? Ne, můj. Jo, ty máš 2 čoklíky. Tak to jsi jiný pán. Ale jdem na střed. Máš enderperlu? Jo, já mám 3, kámo. A už jsem tam. No, tak pojď sem. Jsem tu. Sakra, proč to nepadá? Co mi padlo? Jo. Wow. Hele, já mám normálně zase... Mně z Lucky bloku padne Lucky blok. Wow, já jich mám to. Já mám 2 Lucky bloky. Hele, co to je za luk? Síla, plamen 1, bezedný toulec. Kámo, Lucky blok. Kámo, Lucky sword. Kámo. Hej, někdo tu je, já to vidím. Hej, toho nedám. Nedal jsem ho. To mě zhodil do vojdu, kámo. A tvé psy potratil na místě. Pojď, já napíšu znovu to IP na správně. Tak teďka IP na Mike. Proč mi píše nějaký lacic? Pojď! Hej, kámo, škoda, že ne... Hej, kolik stojí tady nějaký ten kit? Ten kit získáš, až bude zase obnoven shop. A ten bude obnoven full chain armor. Hej, já si možná potom koupím toho Brawler. Já si koupím na nějaký kit, já jsem si asi možná koupil ten Lakra. Ne, Necromancer. Jumbo z celou dobu hraní, Regeneration po celou dobu hraní a 2 Golden Network. Kdyby jsem si koupil toho Necromancera. No Firemana, Stormsword Fire... Ne. Já bych si, když to bylo, tak já bych si koupil Necromancera. Já asi Firemana, nebo toho, jak jsem říkal poprvé. Mám blok zlata. Mám Lucky Sword. Hej kámo, proč to by vždycky něco... Ne, creepsy! Ne, táhni. Au. Kámo, teď mě tady přepadli creepsy normálně. Ale oni byli, víš na čem? No. Oni lítali. A lítali na tom. Lítali... Na Batmane. Batman. Batman. Lucky block. Kámo, pode mnou se udělá 3x3 díra. Cože? No, chápeš to, že já jsem byl v tom okruhu 3x3. No. A proč tady kolem mě lítá lasy?
Já nechci, aby kolem mě lítal lasy. Ale to je kikine. A ať mi ten lasy nepíše. To je kikine, ale. Tak ale ať mi prostě nepíše. Já natáčím, sakra. Jo, Lucky Potion, kámo. Jo, vidím tě. Stando, teďka hraju za tebe, rozbij to. Vidíš? Jsem šikovnej. Vem si ten diablok. Vem si ten diablok. A nečum do té čestky. Nevíte, je ten diablok. Tamhle máš diablok. A jo, tam. A tam je ten zase ten meč, který se neposouvá, lepší, kámo. Já nechci, ale furt do tebe. Ty máš ovce? Jo, to jsou mý kámošky. To je pěkně hloupej kámoš. Hele, u těch ovc, hele, u růžový ovce, tak máš tak, hej, růžová ovce. Teda, Kde? pink sheep. Jableček! Jo, tohle mi padlo. Už v něm teďka bydlím. A můžeš v něm skákat. Lol. A budeš skákat vysoko. Super, nějaký pořádný armor. Počkej, hej, já ti řeknu, co má ten druhý hráč. My jsme tu dva. Jo, vy už jste jenom dva. Hele, druhý hráč je slabší. A kde? Hele, přesně naproti tobě a teďka je na středu. No tam jsme dva, kámo. Vidíš? A ti říkal, že má horší věci než ty. Juhu, you won! A best killer. Vy zabruku ty jeho kočky. Ještě to. Šikovnej Standa. Kočky se zabíjí. Z koček je potom guláš. Desert. Jo, takže mám tam skočit. Já skočím tam. Bum. Jsem tady a jsem na step. Dobře. Tady na step. Tak počkej, já se odpojil, neskáčkej tam. Na desert nemůžem, tak jdem na ten step. Tak jo, tak pojď. Ne, kámo, ne. Jsme tady všichni. Kámo, už se nepřipojíš. A já už tu jsem. Co ty jsi tam? to? Já jsem zrovna před... No, tak se odpoj, já jsem na mushrooms. Aha, mushroomsy už jsou plný. Trees. Jo, tak já jsem tam. Jo, jsem na trees. Trees. Jsi tu? Jo. Já tě tady ale nevidím. Taky parkour. Hele, vlastně má skin. Jo, už je vidím, čus. Vlastně má skin, vidíš vlastně ho, jak má ten skin. Skáči na tebou. Jo, má skin. Wow, tam pěkný. Máme napsat tým. Hele, spíš válku. Počkej. Kámo, tady týpek je admin. Kuličku, týpek. Já mám mačky! Tak jen jednu. A mně teďka nic nepadlo. Ale mám docela dobrý ten chestplate. Mám to, Aspoň jedna pozitivní věc, hele. mám enderperlu. Kámo, zase, že ten výpadek 3x3. Žiješ? Ne, samozřejmě, že ne. Kámo, kuličko, a bugl jsem se vykytovaný. Já tě vidím, my jsme byli vedle sebe. Ale když půjdeš vedle mě, tak tam jsem roztědil hrozně málo, tak potom můžeš jít ke mně. A nebo na střed.
Kámo, ty jsi ho přeletěl, ne? Jo, přeletěl. Hele, Vždycky šeptají, že nechceš přeletěl, a pak si to pak nepřeletěl. hej, je tam dřevěný meč, odražení 5, to se ti bude možná hodit. Helma tam je, nějaký očarovací, ty lahvičky, enderperla, 2 mořský houby, šípy, ale, hej, ale vem, no, a jdi dolů a, hej, a vem si ten, Standa, tak, a skoč dolů a vem si ten dřevěný meč, ten se ti bude hodit. A všechny ostatní věci taky. Stando, jsem tvoje jediná kočka. Ne, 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 ne. Kámo, já jsem furt jako ta kočka, ale mě nikdo nezabíjí. Ne, to počká. Počkej, kámo, tebe zabil Lasy. Nezabila jsem si utopil. Aha, ale Lasy šel za tebou tě zabít. Kámo, asi to podle mě vyhraje. Co? Já kámo, já jsem pořád ta kočka. Proč jsem jí dala, aby seděla? Já nevím. Hej Stando, pojď zase na lobby. Držím, tady jsem. 3, 2, 1, jump. Jo, Caves, oba dva jsme na Caves. Okay. Hej, já doufám, že s náma už nebude hrát ten Lasy. To je děsný killer. Nepřijde. Kámo, s náma zase hraje ten Lasy. Hej, já ho prostě teďka, já nevím, co s ním udělám, já ho možná zabiju. Hele, když ho uvidím, tak ho zabiju. Víte co, víš co, já bych s ním dělal já? Já bych sem počkal, až bude mít 3. A pak bych se ho vykuchal a podpálil. Počkej, já možná vím proč, protože ona to je možná tvoje sestřenice, ne? Dneska. Ne, to je tvoje sestřenice. Náš sestřenice s náma nehraje. Kamo, teď jsem viděla Lasyho, jak spadal dolů a pojďme se zpátky na začátek. Jump! Laka laka, jaka la la, pulika kalaka, la la la. Já vím, jak vystupí se mi strašně dolů. Kámo, tohle je dobrá mapa. Až na to, že mi hnedka poprvé padne víčka. To jsem vážně nechtěl, pápa. Donášková služba pici nejste, takže... Kámo, já měl takový štěstí. Pode mnou byla ta díra 3x3 a jak tam je ta voda, tak ta voda byla normálně zničila, taky se byla teď... Kámo, já mám takovou tu věž, kde je úplně nahoře ten diablok. No, ej kámo, takový štěstí nemáš. Tam jak je ta voda dole, ty kejvy, tak tam se mi nahoře spalila ta 3x3, ne? A ta voda, jak stekla dolů, tak voda... Ne, můj meč, kámo, můj meč. Spadl mi meč do vojdu, dia. Enchant. A teďka potion, hej, tak co to je? It's a phonic, it's a summer faces. Jo, dobrý, diamantový chestplate mi aspoň nepadl dolů, ten mi padl přímo pod pracky. Kámo, diamantový meč, ostro zřeva. Je to lítají klípci. Jo, Kámo, takže, my byli vedle sebe. jako fakt, vy zase. Hej kámo, jdi dolů a koukni se na ten obsidian. Hej, já mám železný meč, síla ohně 2, tak to budu nějak používat nějak mezi sebou. Hej, co říkáš na můj armor? Počkej, co to tam slyším?
Jo, docela dobrý kámo. Jdu se zkouknu na ten obsidian, který je protečen vodou. Hej, mám jít na... Je nás... Počkej. Kámo, lasy! Bacha, týpek jde na... Týpek se staví na střed, pokud máš chtít. Jeden týpek a jde ten druhý. Jo, aha, to je ten. Jano. Hej kámo, ty letající kryci, tak vyhoďil i k němu na ostrov. Kámo, ale viděl jsi ten obsidian proteklý vodou? Hele, já jsem se nedíval. No tak tam jsem byl já. A tam bylo to 3x3. Máš co za meč? Hele, já si můžu udělat Sharp 4. Ale nevím, kde tady je ta... Já bych potřeboval totiž prvně vůbec vědět, kde je tu kovadlina, víš, abych to... Já nevím. Hej, mě z mořský houbic. Ne. Psy? Ne. Tak ti přežili jen 2, co? Jo. Já jsem pes. Počkej, já jdu nahoru. Já jsem pes Martina. Jo, super, jsi můj pes. Aha. Hafíku, trhej. Já jsem ten pes, který stojí. A jsem ten pes, který chodí. Hej, kámo, mě to vyhodilo. Mě taky. No to může ten pes. Počkej, ty jako narážíš na mýho psa. Ne. Kámo, asi se neměl prozrazovat tu Artinu. Hej, ale já měl tak dobrý věci. Ale... Ten Nick already playing? No, někdo hraje na můj Nick. What? Hej, tak já jsem zase na Midekonu, tak na Lucky Warsech, tak pojď. Ty kámo, mě tu někdo hraje za můj Nick. Jako fakt. Fakt. Fakt, tak někdo hraje za můj Nick. Hej, tak pojď to hrát, ne? Už konečně. Seš tady teda na Lucky Warsech. Kámo, to je fakt štvou, jako. Tady někoho napadne Nick a ty ten Nick kopčej. Ty hraješ jakou? Desert? Ne, já jsem teďka skočil jo, jsem na Desert. Já taky. Hej, a kdy tady bude zase ten shop? Těch. No nevím, oni říkali, že tak měsíc to bude trvat a už je to 3 měsíce v kanu. No, počkej, jak dlouho jdou na Majtkonu? Já nevím, já tady hraju tak... Tak jo, měsíc. Jo, když jsem začal hrát na Majtkonu, tak ten shop tam ještě byl, jenomže já jsem neměl coiny. Teďka mám coiny, ale shop se opravuje. To je jak na SGčkách prostě. Hej, já jsem na domku, pojď taky. Jak na SGčkách, tam je shop, tam byl shop, zrušil se a už tam je Annihilation shop. To je právě, že na tom to je takový dobrý server s dobrým shopem. Kámo, mám 2 knihovny. Počkej, otoč se, koukni se vedle. Počkej, já tady jen sbírám tisku, jo? Na jakou stranu, pravou nebo levou? Počkej, já tě možná vidím, dívej, skáču. Koukni se, no. Jo, tam se. Jo, čau. Mám Ender Pearl, možná se vám za toho ještě stejně. Jo, já mám zase Diameč Ostrost 3. Já Sharpness 2 Iron. Tak počkej, až vyzbíráš ty,
až tam všechno vysbíráš, tak tak to... Jde, Tak pokud budeš mít enderperlu, tak dáme si raz na to. U toho týpka mezi náma. Jo, já mám enderperlu. Hlavně on tam brzo zgebne jako. Jo, asi jo. Jako já se tam nedívám, ale už slyším ty výbuchy. A mám 5 houbových polívek v sobě. Ale ten výbuch byl u mě, jo, takže... Aha. Hele, mám pro tebe enchantiák. Jo, super. Kámo, proč? Já normálně nevím, ale já jsem tak blbej, že já tady... Kámo, zase vyčka. Tak to ne. Zabila tě. Ne, nezabila, ale mě padají hrozný šity teďka. To máš super, já bych si třeba Iron Super. To jsou diamanty a diamanty nemám. Hej kámo, mám 4 dia, já mám 4 dia, no, já mám 4 dia. Teďka ten výbuch byl zase u mě. Tam další výbuch. Kámo, tady najednou začal lítat. Hej, kámo, zase tam ta... Velký díra. Kámo, to je plný. Ještě, že mám tu enderperlu. Já jsem se portnul k tomu, mezi náma. Jo, a je mrtvej. Kámo, on měl special zlatý jablíčko. Když jsem chtěl říct, že mi přežili 3 psy a ten pes skočil do vojdu. Ne! Ty kámo, ta TNT ovce, nebo neměla speed a skočila do vojdu. Chceš nějaký armor? Hele, mně stačí. Já potřebuju jenom kaťata a... Mám ledrový, tak si to řeknu. Jo. Počkej, mám zase to nějak... Mám 4 enderperly, kámo. Jo, tak počkej, já mám ledr čepičku. Jo, 2 mořský houby, to se hodí. Pojďeš si tam mnou? Pojďme na střed, to padla, jo? Jo, počkej, já jenom... Nebo dáme se raz u tebe, jo? U něj, teda. Kámo, mám tu sílu štoku, jo? Na, tu máš tu kaťata. Jo, super. Máš luk? Jo, já mám power 5, odhození 2, plameny 1 a bezedný toulec. Hodíš mi? Máš zapínat. Hej, kámo, já se střelím tamhle toho. Hej, kámo, jo, jdem tam, kámo. Taky dobrá věc. Šapiku! Šapik, bohem šapik! Já jsem si musel dát super... Útoč takhle! Kámo, 3 enderperly. Nemám tolik efektů. Kámo, sebral jsi mi luk. Okej. Nevím, nějaký. Máme úplně stejné, až na to, že ty máš plný a já mám bez plný. Hej, kámo, tady padá tohle. Máš krumpáč? Počkej, on bude tady. Jo, mám. Tak čekej. Jde se těžit, kámo. A teď potřebujeme železný krumpáč. Nemám. Kámo, ty jsi tam nechal ohnizdornost. Aha. Já si uvědomuji, že ty máš zápalný. Takže ty máš jaký máš zápalný? Ne, já mám ostrostrojku, dia. Kámo, co je lepší, punch nebo flame? Nevím, ale já mám ten... Hele... Asi pro mě punch. Počkat, moje kočičky, pojďte kočičky. Přežili ti jen 2, tak si to řeknu. Kámo, tady někdo úplně to blázen. Hej, já mám to... Kámo, mám 10 TNTček. Ty vole. Bacha. Něco to piješ? Může na souboj? Počkej, my už jsme jenom my 2. Hej, ale ty máš lepší věci, čekej.
Jo, promiň, to jsem myslel jen tak náhodě. Nemělo čekl. 3. Ale ne žádný 3. Hej, pomoc. Vrtni se, kámo. Co? Vrtni se. Jo, taky dobrý. Nech mi ještě lucky bloky, já musím ještě tady nějaký vytěžit, protože... A nebo víš co, budiš. Čekaj, já ještě piju. 3. No, že ty máš lucky to. 3. Ne, já jsem neměl lucky. Tak pojď, kámo. Pojď si. Počkej, hej, tak. Ty malý parchanta. Kámo, já věděl, že na to bude lepší ten. Ale já jsem tam ještě viděl ten, já jsem stačil vůbec ti říct, že ještě tam je ten. Že ještě tam je jeden hloupej lucky block, tak ty jsi si ho zabij. Hej, ale teď jako mě necháš, že tě zabiju, kámo. Jo, Mountain. Já se tu. Počkej ještě. Hele, ten teleporter není až tak. Diamond Boots, Fairfalling 4 a 2 Ender Perly. Strange 2 na 40 sekund, full gold armor. Mně se líbí ten Iron Sword Sharpness 2 Full Chain Armor a 5 Apple. A potom Stone Sword Fire 2 Leather Chestplate Fire Protection 4. Ten Fire. Shooter a Necromancer a Walker a ten teleporter. Ale nejvíc se mi líbí ten Necromancer. Ten je docela dobré, jako. Jo, ten... Kámo, mě to tady uvězní normálně hnedka. Zase v té vodě. Ne, mě to teďka uvěznilo to, jak na tebe padne ta Envilka, ale já ti něco řeknu, já jsem těžil pod skálou, takže padla někam nahoru, takže doufám, že dostanu třeba to 4 Sharpness 2 a budu mít Sharpness 4 aspoň. Dělám takto, já chci prostě mít zápalný meč, ten je pro mě prostě důležitý. Ha? Já mám zápalný meč. Kámo, já lezu na tu horu, tam doufám, že bude... Tam je lucky block, jej. Abička. Táhni. Já tě podpálím, ty polizující. Hej, já už jsem full armor, jestli tě to nezajímá. Hele, máš šít? Jo, hele, kámo, mám 4. Super, mám pro tebe taky Lux Infinity, jestli chceš. Ne, můj diameč. Sakra. Mně normálně odletěl diameč. Udělal frrr a odletěl. Já mám ten domeček ze slimu. Čili ty tam máš ten obsidiánový barák. Ten obsidián s tou vodou. Ne. Tak to se stojí, protože tam je spawn domeček a obsidián. Kámo, Lucky Sword, Sharpness 5. A co jinak? Jinak jsem full slabý armor a... A ne, a na tom Lucky Swordu taky jen tamto? No, já nevím. Hej, kámo, mám se stavět, nebo mám počkat na tebe, až ke mně nějak přijdeš? Já se stavím na střed, aspoň to řeknu. Jo, vidím tě. Tam se staví jeden týpek, docela super věc má, jo, ale snad ho nějak zabiju. Jo, tak já jdu taky. Tak počkej, já jdu taky stavět. Když jsem si stopil shift, Takže jsi se rozběhl. Jo.
Jo, kámo, to by mi mohlo vystačit. To je docela dost. Tady to slimu. Kámo, jen 3. Hej, mám stack a 9. Je tady Klasy a Adam Tomeček. Kámo, ten Adam Tomeček se má štěstí, je mu padly kovadluně a oni mu nezůstali na tu skálu. Hej, a kdo má aspoň nějaký diamantové věci? Adam Tomeček. A co má? Armor, Furia. A kde je? Na středě. A Lasy má Diamond Helmu. A Iron Vayne. A Lasy je kde? Na středě. Ne, Lasy se staví na střed. Jo. Tak počkej, já se nebudu úplně stavět, já se jen tak jako šmírně přistavím. Počkej. Kuličku. No. Jak se zbývá do těchto? Kurňa! Bacha za tebou málu! Point. Hej kámo, Jak já jsem si to doskákal prostě úplně. kámo, něco ti řeknu, je vidět, že tady ten typek taky může na to koukat. A kočičky, měl kočičky. A jak Ale on je uvězněný někde? Bouk na tam. Ale dobrý, nevšimá si tě, můžeš. Tak na pár vteřin můžeš. Stand dva Lasy spadl. Je to na tobě, kámo. Čekaj, já budu rozbíjet ty. Ještě On 3. je na druhé straně, jo, po těch schodech. Jo. Kámo, ten typek, tak on si dává Invis Potion a má na sobě armor, chápeš to? Jo. Ne, on mě zabije, kámo, on mě zabil. Cipni. Hej, kámo, kolik mu muselo zbejt? Ne, tak mu to napiš. Nebudu. Aha. Dobrý, odpojilo mě to. Hej, můžu? Skočte. Tam jsem si tam, teď tam slyším ozvěnu. Kámo, zase s náma hraje ten Lasy, já ho zabiju prostě. Hej Stando, tohle je poslední hra a potom, já nevím jak tohle video je dlouhý, ale... Standard, ne. Jo, standard, ne, pardon. Jsem se přeřekl. Takže já to potom asi ukončím, ne? Už. Jo. V mým slově je totiž slyšet standa, ale vůbec to není tak. Zde mě říkáme, on mi říká standa, protože tam slyší jako Startman, a já mu říkám Fulda. Mobil, prosím, přineseš mi mobil. Kámo, síla ohně 2 a ostrost 3 a ještě k tomu mám envilku. Takže budu mít úplně ultra krutej ultra krutej tou věc a mám 3 kámo, obrana 4 na botách. Mě spadl Lucky Block a spadl mi nespadlo nic. Dva Lucky Blocky z Lucky Blocku. Slime domeček! Jako vážně. Ze stromu jsem dostal Kámo, já zase spadnu. Zase jsem v té blbý lávě. Dělej. Já chci na střed. Kámo, já jsem chcípl. Tak se dokoukáme na standu. Tohle je on. Ne, tohle má skin, takže to nebude on. Kde pak ho, ale kde pak ona? Jo, už vidím ten slime domeček.
Protože já mám vlastně enderpearl, takže... To se napřed. Hele, jestli tohle rekneš, tak ti spustím krásnou znělku z jedné písničky. Proč ti to pořád něco opakuješ? Tam prostě slyším, jak tam řekneš písničky a pak si tam zopakne písničky. Já nevím, proč to. Takže a jak se jmenuje ten tvůj třetek, já myslím, že je. Hele, toto nebudu zmiňovat. Toto možná ti zmíním po videu, jo? Já. Pane bože! Dobrý, žiješ, kámo. Máš krumpač? Jo, mám. Aspoň nějaký. Hej, Stando, já se jdu mrknout Počkej, já se mrknu do těch čestek, co tady je. Jo, v té, co je teďka no, tak tam jsou láhvičky. V té naproti, tak tam máš rychlost. A helmu máš. Takovou. Bacha! Dej ho. Jde za tebou. Kámo, už jen proti dvou. No, tak počkej. Tady máš další láhvičky a šípy. Hele, když půjdeš teďka rovně k té čestce, co jsi ještě nevybral. Už má takový pocit, že ještě cvičí nějakého týpka. Pane bože! Počkej, vyber jednu z těch čestek, kterou vybereš a já ti řeknu, co v ní je. Hele, řekni pravá nebo levá. Pravá. Jo. A v pravý máš onizdornost, regeneraci a nějaký jídlo. Nevyhazujeme nepotřebný věci, jo? Jo. Bloky si necháte. Ale jestli chceš vidět můj ostrov, tak počkej. Jo, vím, dole je láva. Jo, pod kterým je láva, tak ten je můj. Jo, staví se k tobě, bacha, staví se k tobě a má horší věci. No, vidí tím chodem a on na tebe vyskočí. Kámo, tak ten měl nějaký knockback. To musíš uznat, jaký měl knockback. Hele, a já už to asi ukončím, takže... Stando. Standard lidi, a uvidíme se příště. Tak, čau a uvidíme se někdy příště a ahoj.